Takže čau tady, tady Granatr.cz a dneska si ukážeme, jak se vyčistit operační systém RAM jako mezipaměť. Když já se tady podívám do paměti, vidíte, tady mám 4,2 GB v mezipaměti. Takže je to úplně jednoduché. Stáhneme si tady to, co vám hodím do popisku, dneska se to skopíruju. Stáhneme si tady k RAM Map. Má to 671 KB, což není hodně, takže stáhneme, boom. Vidíte, stalo se to hnedka. Ono se nám to otevře. My se vyhodíme do stažených souborů. Tady se dáme extrahovat vše. Ano. Tady si hodíme RAM map. Hnedka to první. Tady dáme ano. A tady klikneme na MP. Takže když se hodíme do správce úloh, Ctrl Shift Escape. Tady dáme spustit program sledování prostředku. To si můžeme to, dáme si to takhle vedle. Vidíte pohotovost? Když se vlastně podíváte tady na to, to jenom tady hodím vedle sebe, tady je volna 2 MB a tady je pohotovost. A když dáme MP a tady dáme MP standby list, hnedka to předposlední, tak vidíte, už se nám vyčistilo. A když teďka vidíte, má to 300 MB. Ono sice to rychle plní, a když to uděláte třeba teďka znova, boom, vidíte. Já to třeba dělám dvakrát do dne, záleží, jak jsem byl na kompu. No a toto byl kratší tutoriál, pokud se video líbilo, nezapomeňte dávat lajky, odběry a zatím čus.